lidí v Robloxu. No, já jsem nic nemám, na nic nemám, se mnou na nic nemám žádné starosti. Tak, paní, můžu Robloxe, prosím, můžu Roblox, prosím, paní, jo, prosím vás. Prosím, oni mi nedali Robux, nemám mít takový zabrák. Bohatí. Na nic nemám starost, jsem prostě bohatý, nemám žádnou starost. Mám všechny Game Passy, můžu si koupit i Vortex. Jsem bohatý, oh yeah. Hacker. Vůbec nehackuju. Já vůbec nehackuju. Já nemám prostě hacky. Nehackuju. Dejte odběr! Ne, to jsem si, dejte mi odběr!